Lidi, dneska je tam další videa. Dneska budeme hrát CSko. Hrajeme si mapu. Ňukneme moje uniformu, počkej. Entetíky, 2 špalíky. Dáme si inferno. Boxu. Příště dáme ten. Kono se to jmenuje. Ňuk. No. Za 3 dny. To je jako hruza. Jo, myslíš? Mám tady Kubu. Že pozdravíš? Že pozdravíš do videa? No, on je takový trošku cool boy. On se vydává, on si myslí, že je kočka. On je můj furík. Za mě OK. Za mě OK. No, dobrý. Ne, tak lákej. Jo. Já hraju s pivem, kámo, nějaký mistr Zivěc, kámo, co to tam má za pivo, to nevidím. Hello. Check. Oh, I'm from Poland. Yeah, I know. We win it. Yes. Good job. Yeah. Ale ten Polak je mega chill. Red. Good job. Thanks. Okay. Takže tady takhle hodně smoučík. Good job! Oh. Dobrý, tým to má dobrý, jo. Takže jako je to super. A někdo by mohl být. No. Píknu, jo, je tam. Asi půjdu za ním, protože on bude chtít plantovat a... Ajajaj. Sorry, my bad. No problem. Ok. Ne. On mě bude nenávidět, jestli tady tohleto prohrám. Musím přiját do friendu, bude se mega dobrý. Jo, No to je jedno, to udělám potom. Sorry. Nice try. Mega boy. Protahovačku. Jo,
Ok, jdeme sem. Let's go. Good. Thanks. To je těžký, no, než tam bude s ním umí. Dává. Man. That's right. No. Jsem ho nějak pro... No, nekevka, ale to bude teprve. To bude jízda. Jo, jak si mám začít snažit, že? Já budu hejty, kámo. Když jsem úplně hroznej, nevím, co jo. Úplně uvidím. Unlucky. No, takže jako zatím docela dobrý staty. Takže jako... Je to super. Asi jsem půjdu tady takhle jsem nahoru. No, nebyl bych, že jsem moc open. Ok. Kámo, to není možný! Jsem se mě nevšiml. No, budu si brát se zneškodování bomb. Dobře. Oh my god! Super. Musíme prostě na ně napůsobit, jako jsme špatní. No, ne špatně, jako jsme dělali jakože... Bez set boy. Ale přišel jsem cool boy. Jo, dostal. Kámo, jak borec o něm nemůže vědět? Když ho nezabil. Borec nedokázal zabít. Nevím, jako... Já co budu brát. Jo. Ale něco jsem mi ubral. Ale jak to má, borec má AWPčko, tak to je jedno, stejně, musí je prostě trefit, no. To je konecka. Rozchcípal. Aspoň zkusíme remizu,
Pokusíme se to aspoň, to nevím, no teda no. A když to bude prohrát, tak to je jedno. Dead. What? Where? Short. Good job, man. Dang. Se rozhodíme. Já musím hodit nějak, aby se nevylezl. Tady. Kámo! Mu to úplně kazím, já. Jsem tak unavený a nevím, v kolik to natáčím to video. Dobře. Ale docela pěkný skin, docela drahý, se podívám na jeho toto. Na jeho vybavení. Takže... No. Čekaj, SSG je docela pěkný a i ty duálky, jak ta 50 je docela shit. Co si budem? Jak bude se to vůbec přepírá, já chci něco jiného. Bude to má 2x50. No. Tak je to jako mid. To je pěkný skin. Ty duálky jako tady nejsou špatný. Kdo jde ještě dále? Ne. Ale to ani vlastně ani není jeho. Jo, no to je jedno. To půjdu potom. I'm back. Eraj už, ale... Ale to se stane, no. Nic. Jo! Nedílal jsem se to, moje chyba. Kásmažil jsem se, no. Toto je konec videa. Možná... Ale vlastně... No nemůžu, no. To je konec videa, mějte se a čau. Chci se omluvit, že jsem tam dýchal tolik, protože mám rýmu. A ono se mi jako fakt dýchá špatně. Doufám, že jste si užili video. Čau.